Tô quer ouvir? Foi, foi. Verdade! Foi. Takže vás tu vítám u druhého partu na kraj of Far Years First Person Horror, bla bla bla. Předem se chci ospravedlnit tím, že nemůžu vědět, nebo nemohl jsem vědět, jestli se mění přístupový kód vlastně v tom počítači. Teď se pokusíme, jestli se máme pomoct nějakému člověku, to za prvý, a jinak za mikrofonem je zde 12 ala a.k.a. Maser.cz, lehce jsem lehce více nachlazen, dcerka mi možná do toho bude trošku kafra, takže to omluvte, no pěkná kresba, a jdeme najít cestu, aby jsme věděli, kam máme jít, tohle nejspíš. Jo, tyhle dveře jsou zavřený. A další ještě věc, poslední. Dneska to bude bez kamery. Doufám, že vám to nevadí. Protože vypadám fakt otřesně. Takže se musím nejdřív zorientovat, takže to chvilku bude trvat. A uvidíme, jak budeme postupovat ve hře. Jakoby takzvaně. Bude to ještě pořád Bubu strašidelné? Paní Bubílková možná přijde na návštěvu. Uvidíme. Všechno se dozvíme, pokud to půjde. Čas se mi stává, že se to zastavuje. Jsou to ty správné dveře? Jo, asi jo. Taky jsem se pokusil to zesvětlit, což nejspíš víc nepůjde, takže bridge day, světlost, nějak nejde. Tímhle jsme zmáčkli tady páku, nebo zmáčknul jsem. To je jak výstřel, když chodíte v té vodě. Bych věděla. Jinak tady máte moje telefonní číslo, kdybyste mi chtěli zavolat do toho, do inboxu. Takže 460 a to zbytek si přečtěte. Jo, vidíte, snad to bylo zřetelný. Hele, dostali jsme se ven. No, pěkné. Jen doufám, že na správný místo. Co si vzpomínám, tak minule tady někde řval, ať mu pomůžem. Ale asi tudy cesta nepovede. No. Pokud se mi to nepodaří, tak to ukončím. Což by byla velká škoda. Čas se stává, že člověk se zadrhne. Takže my jsme se dostali úplně někam, kam jsme neměli. Anetko, běž si hrát, děkuji. Dcerka mě tady trošku prudí, tak jako normálka. Tady jsou ventilátory. Někde jsem musel něco otevřít, ale vůbec netuším kde. Tady je takový chodeb. Tady jsou další lidé. Doufám, že jsem v nich nebyl. What the fuck? Těma jsem přišel. No. A co se odehrálo? Ležel jsem v posteli. Teď jsem přikrytej rekou. Neležím v posteli. Ale koho by to zajímalo, že? Tudy asi ne? Už by to chtělo nějakou akci, co? Si taky říkám, ale tohle to je jak čvaktání v mindě.
Kles? Hrozný, občas se zastaví. Když si to vezmem... Když se otevřely vlastně dveře... Když jsem přišel... Zkusím město, já nevím. Ne, tak zpátky už to je blbost, to je jasný, že? Tady máme magneťák. Tam si můžete přehrát Beatles. Co mě to štve, že nevím vůbec kudy mám jít. Snad nejsem jediný. Když jsem tak nějak koukal, spousta lidí se na to vykašlala. A ještě další věc je ta, že to není přes Greenland, ale nejspíš to bylo jako přes vyrobeno, jinak je to přes Steam. Už jsem byl poučen, tak lehce, no teď nevím kam jsem to chtěl pádit. Tak teď jsem zase venku, že? Tak mi řekněte sakra. Kudy to mám? Mně napadá, že musí být cesta někde tady, ale kde? Teď jsme si zasli mobil. Protože tady minule křičel. Třeba to půjde takhle. Nějak. Někudy nejde? Jak to, že ne? Já bych to normálně třeba podles. Tamhle máte písek pro kočky. Hele, tady jsou dveře. Je to tak. Jo. Takže... Nějak musí fungovat. No. Aha. Že by? Bingo. No, ještě se tam dostat. Doufám, že je to správná cesta, že už by mě to... Ne! On se tam prostě nedostane. Takovej malej kousek, kolik to může být? 20 cm? No. Vyskoč. Bojíte se? To byste měli. Já nedosáhnu na brzdy. Jestli tam vůbec skočí. Jsou pořád prkna. Tamhle. Já bych řekl, že mám jít po těch prknech. A dcerka mě tady zase začíná prudit, ale to vůbec, ale vůbec lidi nevadí. Kdyby to nebylo. Tamhle totiž se nedá nikde vylist. Že to musí být... Přes balkón. No, jak vidíte, tak to pořádně fakt nejde. Tady prolezu. Les. To je jak krysa v kanále, nebo laboratoř. Když si hrát a netko. Já taky nemám papírek. Oh, paráda. Dveře jsou zablokovaný. Tyvej, jenom doufám, že nespadnu. Tam vles. No se mu tam nechce. Jak to, že se mu tam nechce? Ježišmarja, to si nemůžeš lehnout. No. Tak vidíte, nakonec potom... Ty jo, si tady radši bych měl kleknout. A teď kam? Tady je žebřík. Fajn, paráda. Takže zas takovej fail to nebyl. Teda aspoň myslím. Co dál? Proč neleze po žebříku? No mi nemohl někdo říct, že můžu líst o tamtať?
Ne, tyhle, málem spadnu. Na kles? Já se chci podívat do Quicky Marku. Marty. To je jedno. Stejnak to vyslovuju úplně ichtylně. Ale že tu je tma. Nemám čas na Naruto, kámo. Teď se právě bojím. Nebo snažím se bát. Rozstřihnu to na dva kusy. Co mám napravo? Tady si vezmem kudlu. A SMSka nám přišla. Mobil. Furt. Jaký patro? Pátý? Nevím. Ne, Five je pět vlastně. Takže tady kdo chce, jak si to přečte, nějaký. Jo. Tajná část bobičeho si. Jo, já vám to můžu i posouvat, vidíte. Tak, to by bylo asi tak všechno, jedem. The door is not. Co to tady máme? Další loading. A tady to asi... Hele, safe, takže... Co pak tu máme? Kdo si dá kafe? Je tady sice trošku zrezlej. Na kávu, má takovej starodávnej kávovar. Voda možná teče taky. Ne? Tak ne. Určitě to roste. Do kelu! Fuj! Co se zač? Ono to má dvě kudly. Už jsem se leknul zas. Já chci koukat golu. Super. Jak slyšíte, lékárnu nemám. Tady někdo se vzul v bytě. Ještě se podívám tady. Jestli tu něco je. Hele, další počítač. Ale ten je jaksi asi indisponován. Tohle je ven. Takže jsme v nějakým jakosi paneláku, či co? Bytovce. To není nic vidět, to by nešlo. Počkat. Tudy jsem nepřišel, tudy jsme... jo. Takže zkusím tenhle vedlejší. To je obývačky. Co to tady máme? Všude samá Coca-Cola, koukám, že zombíci pijou hodně. Nic. Měl bych postupovat opatrně. Ale jakože ne. Telka. Halo? Co to? Je tu někdo? Přežil? Hej, já jsem tady! Zavřený. No jasně, bugli. Tak nic, tady nebude nic teda. Ups. Nikde nikdo, paráda. Co tady máme? To nejde použít. Máte tady rozbitý vypínač, ne? Chtěli by trošku opravit. Kdo má žízeň, může se uhasit. Tady už jsem byl, že? Jo. Že je to asi na způsob trošku Slendra, protože her... Ne, Slendra, to nemůžu přirovnávat k tomu, ale... tady jsem taky byl. Jeden, druhý, třetí, víc. Nějaký asi...
Magna. Magnara. Ty jsou zavřený. Do vejtahu nemohu. Tam je to zabarikádovaný. Tohle. Tak. To je ten jeden dokument. Jo. Který by to byl? Jo, že by. Byly myslím prkna na tom, že jo. Na okně. Jo. A schodiště. Co, mohli bychom si vybrat mezi dvojkou a trojkou, ale... Já jdu do druhého podlaží. Možná, že tam to je 7. Do prdele. Fuj. Uf! Kurva! Asi řeknu. Ne! Pomoc! Uf. No a je to v prkený ohradě. To je nějaký doktor? Co je? Co je? Co je? Co je? Healuješ se? Jsou bugly dveře? Čilo by to lékárnu, injekci! Já si chci šňupnout, lidi! Někdo plakal! Fako. OK, někde by to nebyly. Nic. Jeden shoulders. Žádný chlup bez chlupu. Co tady je? Ale máte dokonce odol, nebo co to je? Ještě kdybych se hele, další stránka. Takže... Kdy jsem tkajit? Co to tam bylo? Malý? Dobře. No. Dobrý. Co bysme měli? A moje milovaná! Pojď sem. Dobře, ne, to jsem nechtěl. Počkat. Já ji tam nemám přiřazenou. Do prdele! Dělej! Píchej! Klíč? Od něčeho? Někdo jde? Někdo jde? Spider-Man! Nic, no. Běž si hrát, Anetko, tady. Běž, nemůžeš být. Ne. Já to musím přerušit na chvíli, takže za chvilku zpátky to si nevšimnete. A nebo víte co? U dalšího pokračování s Let's Playem. Je zde 12. Doufám, že jste se aspoň taky lekli jako já. A uvidíme, co nás bude čekat dál. Takže čau lidi.